В предыдущем видео я вам обещала, что укажу, как се споює до четверечку. Так будем на то. Тари уже маме предприправленный дальший дилечек. Власне, принцип спочива в том, что дальший четверечек споюем в пробегу гачкования последней ряды. Также тари маме последнюю ряду нашего четверечку. Будем споювать грани, как я сказала. А теперь будем споювать тари. Tento čtverečík budeme spojovat tady. Takže vlastně budeme spojovat zase první hranu. Jenom jednu teda. Máme tady pikotku. Jeden, dva. Najdeme tady k tomuto čtverečku pikotku. Přiložíme růb na růb. A do prostřed pikotek, které už byly jednou spojené, uděláme pevné oko. Pokračujeme s háčkováním pikotky naší poslední řády. Tak. Teď děláme obloučky 3 a připojujeme tady sem. Tady máme 1, 2, 3 obloučky, takže budeme k ním připojovat pevným okem. Pevné oko, přitáhneme niť, a to není moc volný. 1, 2. A pokračujeme podle návodu našeho čtverečku. Tak. Znova. 1, 2, 3. Další oblouček pevným okem. 1, 2. A pokračujeme náš čtvereček poslední řádu. 1, 2, 3. Chytneme pevným okem další čtvereček. 1, 2. Tady máme náš rožek. Dvakrát nahodím. 1, 2. Так, деламе пикотку, 1, 2, споиме до пикотки певним окем, доделаме пикотку, так, теперь видите, что маме споенную одну грану, а наш четверечек доделаме, подле наводу, как се ма. 3, 4, 5. Máme krátkej sloupeček. 1, 2, 4, 5. Další krátkej sloupeček. 1, 2, 3, 4, 5. A doděláme rožek poslední. 2 nahození. Tady máte náš čtvereček hotový. Stříhneme niť. A pak ji následně zapošijeme. Dívejte se. Máme spojené už 3 čtverečky k sobě.